14 dní budeme definitivně vědět, kdo v našem městě obsadí radnici na další volební období. A jak bude v Birchesteru zítra? Polojasno, vítr jihozápadní, teplota 15 stupňů Celsia. Výjimečně nebude pršet, také smohu nepočítejte. Tentokrát počasí nekončí, protože máme závěr ještě jednu důležitou zprávu. Paní Bartnová postrádá 6letou Emilku. Když se vrátila z nákupu, všimla si, že se dcerka s ní domů nevrátila. Emilka se zřejmě zatoulala v obchodních domech na Birchester Street. Kdyby někdo ztracené dítě našel, ať je vrátí na tuto adresu. Co to? Zhaslo světlo? Co se děje? Pomoc! Pomoc! Někdo mě škrtí. Sakra, co to znamená? No to je teda reality show. Hlavně, že se před pár týdny všichni dožadovali větší autenticity rozhlasových pořadů. No, takže teď jí dostali pořádný příděl. Dejte mi Birchester Mercury. Ahoj, Frede, tady James. Já vím, že nemáš čas, ale nahoře v redakci už ti určitě zvoní jeden telefon za druhým a všichni se vyptávají, co se stalo. Nepřerušuj mě! Sám jsem to právě slyšel v rádiu. Hele, vypadalo to, jako kdyby se tam něco stalo. Takže, blokni mi první stranu, já jedu teď do Echa Birchesteru, abych zjistil, co a jak. A pak dohodnu se s Garlandem a budu mít informace z první ruky. Jasný? Takže, zatím. Policejní okresek Birchester, mluvte prosím. Tady James Farn, Birchester Mercury. Je tam inspektor Garland? Okamžik. Hned vás spojím. Garland, prosím. Ahoj, Bile, tady James. Určitě se už chystáš od cvále do rozhlasu. Před chvílí nám volal šéf stanice. Jistě nebudeš mít nic proti tomu, když budu o případu informovat naši veřejnost. A, jako obvykle chceš, abych tě vzal sebou. Doufám, že ti nebudu překážet. No tak, a vlastně možná můžeš být docela užitečný. Vy novináři si navymýšlíte takových věcí, proč byste tedy jednou nemohli rozřešit záhadu zločinu? Poslouchá si to? Jo, náhodou jo. Hrůza, co? Vražda v přímém rozhlasovém přenosu. To tu ještě nebylo. Zdá se, že hlasatele chtěl někdo uškrtit. No tak já už tady mám auto, musím letět. Tak sebou taky koukej hodit. A hlídce řekni, že jdeš za mnou. Zdravím. Jdu za inspektorem Garlandem. Volal jsem mu a on o mě ví. Jsem James Farn z Birchester Mercury. Najdete ho před studiem, pane. To je kde? Ve druhém poschodí. Díky. Ahoj, Bile, tak jsem tady. Tak už se ví, kdo to byl? Nějaký Trayman. Jejich hlavní hlasatel. A jak to s ním vypadá? Přežil to? Nevím. Jak to nevím? Přece víš, jestli je mrtvý nebo ne? To právě nevím. Přestaň si ze mě utahovat. Ten Trayman totiž zmizel. Cože? A přitom byl uškrcený. Prosím tě, jak mohl zmizet? No pane bože, já nevím. Zřejmě se vypařil z hermeticky uzavřeného studia. Promiňte, pánové, jsem šéf Echa Birchesteru, Stephen Hart. Volal jsem na policii hned, jak se to stalo. Asi se budete chtít nejdřív podívat do studia. Ničeho jsem se nedotkl, kromě telefonu. Volala totiž Trayminova žena. Byla pochopitelně celá vyděšená. Řekl jsem jí, aby zůstala doma, kdyby s ní chtěl mluvit někdo od policie. To jste udělal dobře. Telefon je tedy přímo ve studiu. Ale nepoužíváme ho příliš často. Jen když stanice není v provozu a potřebujeme se domluvit s někým ve studiu. Ano, rozumím. Tak půjdeme dovnitř. Byl byste tak laskav, pane Harte, a zavřel dveře?
Může to teď někdo zvenku otevřít? Ne. Teď se nikdo nedostane dovnitř, aby náhodou nevyrušil hlasatele uprostřed vysílání. Vy ovšem máte klíče, že? Ano. Ale jsou tu ještě dvoje nebo troje další, které patří personálu. Dobře. Rád bych vám teď položil několik otázek. Prosím. Všichni jsme slyšeli, že se ve studiu něco stalo. Byl to určitě Trejmenův hlas? No, jistě. Viděl jste ho, když přišel? Ano, přišel asi 20 minut před začátkem vysílání. Zastavil se u mě v kanceláři, aby mě pozdravil a nechal si tam klobouk a kabát jako obvykle. Ještě tam visí. A pak šel hned do studia? Chvilku jsme si ještě povídali. Potom jsem mu dal text večerních zpráv a on odešel. Trejmen četl všechna hlášení a zprávy? Popravdě řečeno, hlásil téměř všechno, kromě toho, kdy byl na dovolené. Nemáme příliš velký provoz. Jsme převážně zpravodajská stanice. Šel jste za Trejmenem do studia? Ano. Nesl jsem mu ještě zprávu o pohřešované dcerce paní Bartnové. Když jsem odcházel, už seděl za mikrofonem. Seděl zády ke dveřím? Cože? No, ovšem, jako vždycky. Promiň, potřebuju znát všechny podrobnosti. Samozřejmě, já to chápu. Inspektore, nikdy se tu nic nestalo, jsem z toho celý pryč. Klidně pokračujte. Zavřel jsem za sebou dveře a vrátil jsem se do kanceláře. Je konec měsíce a to znamená vždycky spoustu úřadování. Strávil jsem dneska v kanceláři skoro celý den. Co se stalo potom? Potom jsem zapnul reproduktor. Dělám to vždycky, protože mi to umožňuje kontrolu nad vysíláním. Ale upřímně řečeno, většinou vlastně ani neposlouchám, co se vysílá. S výjimkou dneška. Na konci zpráv jsem uslyšel to, co vy a všichni ostatní. Slyšel jste, jak Trejmen křičí, že zhasla světla a že ho někdo škrtí? Ano, přesně to jsem slyšel. Přímo jste ho ovšem slyšet nemohl. Ne, studio je dokonale zvukotěsné. Hned jsem tam běžel, ale v rozčilení jsem nechal klíč od studia ležet na stole v kanceláři. Vrátil jsem se zpátky, popadl klíč, otevřel dveře a našel studio zasnuté. Neozýval se odtud ani sebemenší zvuk. Rozsvítil jsem. Studio bylo naprosto prázdné. To je zvláštní. Celou dobu jsem měl kancelář otevřenou a mohl bych přísahat, že nikdo dveře studia neotevřel a nevyšel ven. Nedovedu si to vysvětlit. Je to strašné. Ale nějaké vysvětlení proto být musí. Mohl byste nám přinést z kanceláře jeho klobouk a kabát? Rád bych se na ně podíval. Mimochodem, viděl ho dnes večer přicházet ještě někdo? Určitě. Starý Jones, vrátný od hlavního vchodu. Pošlete nám ho sem, prosím. S ostatními zaměstnanci si promluvím později. Kolik tady pracuje lidí? 12. Dobře, děkuju vám. Teď můžete jít. Já tomu přestávám rozumět, Bile. Ten chlap se snad musel rozplynout. Vypadá to tak. Poslal mě sem pan Hart. Jsem Thomas Jones. Inspektor Garland, Birchesterská policie. Viděl jste dnes pana Trejmena? Jo, přišel jako vždycky, trochu moc brzo, ale on tak chodil pravidelně. Určitě to byl on. To víte, že jo. Vidím ho přece skoro denně. Jak si můžete být tak jistý? Poznal bych ho mezi tisíci, už podle chůze. On totiž trošičku kulhá. Šel rychle, jako obvykle, měl ten svůj kabát a brejle na očích. Vypadal prostě jako vždycky. Všechno bylo normální. Až na to, že pan Trejmen zmizel. Myslíte, že by někdo mohl pronést jeho tělo kolem vaší vrátnice? To tedy nemohl, pane. Za to vám ručím. Jsem tu od toho, abych dával pozor, kdo přichází a odchází. A kdybych si nevšimnul, že kolem mě pronášejí mrtvoli, za co by mi tu asi platili?
Ale přece jen... Pánové, mohl bych vám vykládat o každém kroku, který tu dneska udělali naši zaměstnanci. O každém kroku. Mě nikdo rohlíkem neopije. Pan Trejman přišel v 17:30 a je pořád ještě v budově. Jinak to není možný. Tak vám děkujeme. Rádo se stalo. A co teď? Zajedu se podívat k paní Trejmanové. Ale tam tě vzít nemůžu. Už takhle je toho na ní dost. Vrať se do redakce, zavolám ti, kdybych ještě dneska na něco přišel. Dobrý den, paní Trejmanová. Promiňte, že vás v téhle chvíli obtěžuju, ale jistě máte zájem, abychom záhadu kolem vašeho manžela co nejdříve objasnili. Pojďte dál, inspektore, já to chápu. Nedáte si skleničku? Ne, jsem ve službě. Ale trochu kávy byste snad mohl. Právě jsem ji uvařila. Děkuju, kávou nepohrdnu. Prosím, inspektore, sedněte si a udělejte si pohodlí. Promiňte, madam, ale musím se vrátit k případu vašeho manžela. Ano, ano, jistě. Ráda bych vám pomohla, ale opravdu nevím jak. Nejdřív musíme přijít na to, co se vlastně mohlo ve studiu stát. Neměl třeba váš manžel nějaké problémy v práci? Promiňte, jsem nešikovná. Nic se nestalo. Proč se na to ptáte, inspektore? Určitě ne, byl v Echo Birchesteru spokojený. Jak vycházel se svým šéfem? Velmi dobře. Pan Hart se na něj úplně spoléhal. Jednou k nám dokonce přišel na čaj. Moc jsme si toho vážili. Přiznám se, že vaše otázky nechápu. Neexistoval tedy žádný důvod, aby uvažoval například o sebevraždě? No to je naprosto absurdní. Mohl také celou situaci jen nahrát. Třeba kvůli životní pojistce. To není nic neobvyklého. Třeba jste se ocitli ve finanční tísni. Žádnou životní pojistku v můj prospěch neuzavřel, jestli máte na mysli tohle. Dobře. A dovedete si tedy nějak vysvětlit, proč tak najednou a za takových okolností zmizel? No to skutečně nedovedu. Nezlobte se, že to říkám, ale možná už nežije. A nezdá se mi, že by vás jeho smrt příliš rozrušila. Protože, jestli chcete znát můj názor, tak já si myslím, že můj muž nezemřel. O žádnou vraždu nebo sebevraždu nešlo. Podle mě se tiše ztratil a teď si někde pěkně užívá. Já bych byla ta poslední, na kterou by myslel. Ano, Farn. Ahoj, Jamesy. Tady Bill Garland. Nechceš se přidat k honu na lížku? No jasně. A neříkej mi, že už si to rozlousknul. Byla to výjimečně rafinovaná vražda. Ale jen laik si myslí, že se na zločin nakonec nepřijde. Nepovídej. Vražda? A kdo... Počkej na mě před redakcí. Stavím se pro tebe a v autě si promluvíme. Kdybych byl jako Perry Mason, mohl bych tomu říkat případ velké rozhlasové vraždy. Myslím, že takhle rádia ještě nikdo nevyužil. To máš asi pravdu a bude to super titulek, ale já tomu pořád nerozumím. Jak jsi na to přišel? Dalo mi to zabrat. Taky jsem si s tím nevěděl rady. Dobrých 12 hodin. Ale všemu se dá s trochou inteligence přijít na kloub. Vezmi si tenhle náš slavný případ hezky krok za krokem. Nenašla se jediná stopa. Zdálo se, že jsme ve slepé uličce. Ale co když právě ten nedostatek stop byl na celé záležitosti to nejvýznamnější? A ukázalo se, že tohle byl nakonec ten správný klíč. Nedostatek stop plus logika plus troška štěstí. To je celý recept. Pak už celá záhada splaskla jako pouťový balónek. A uvážíme-li, jak chytře a dovedně si náš člověk počínal, je to vlastně smůla. A jsme na místě. Co je to za vilu? Povídám, co je to za vilu a kdo tady bydlí? Vdova po zavražděném.
prosím, pane. Řekněte své paní, že s ní chci ještě jednou mluvit. Jsem inspektor Garland, Birchesterská policie. Pojďte dál, prosím. Dobrý den, pánové. Inspektore? Rád bych se představil. Jsem James Farn z Birchester Mercury. Dovolte mi, milostivá paní, abych vám vyjádřil svou nejupřímnější soustrast. Děkuji. Promiňte, madam, ale přišel pan Hart. Řekněte mu, že ho teď nemůžu přijmout. Pana Harta jsem na 7. pozval já. Chci s ním mluvit ve vaší přítomnosti. Ale proč, pane inspektore? Musím na tom trvat. Dobrý den, inspektore. Přišel jsem, jak jste si přál. Děkuji vám. Chci vám ještě položit jednu nebo dvě otázky, na které bych rád slyšel odpověď, a usoudil jsem, že bude nejlíp, když se na ně zeptám právě tady. Rád totiž řeším věci na místě. Nerozumím vám. Pane Harte, nebudeme dlouho chodit kolem horké kaše. Nejsem žádný hlupák. To jsem si také nikdy nemyslel, inspektore. Nepozval jsem vás sem, abyste mi dělal poklony. Chci vědět, proč jste to udělal. Co jsem měl udělat? Vůbec vám nerozumím, inspektore. Myslím, že mi rozumíte moc dobře. Paní Trejmenová, vy o motivu vraždy také nic nevíte? Já, inspektore? Dobře. Tak mi řekněte, kam jste dali mrtvolu. Proboha, mrtvolu. Ale paní Trejmenová, dopustila jste se chybičky. Prosím vás, o čem to mluvíte? Opakuju, že nic nechápu. Musí jít o nějaký omyl. Dobře. Jamesy, dojdi prosím tě pro ty dva poldy venku. A řekni jim, ať přinesou to nářadí z vozu. Jdeme do zahrady. Tady naši přátelé se na nás zatím mohou dívat z okna. Stejně vědí, co najdeme. Ne, ne, proboha ne. Jane, uklidni se. Máte divný smysl pro humor, inspektore. Stefane, on to ví. Dobře, přiznávám, že se s Jane milujeme. Ale Trejman to nevěděl. Z pochopitelných důvodů jsme to před všemi velmi pečlivě tajili. A samozřejmě jste to nepřiznali ani po jeho zmizení. Měl bych totiž motiv jako na talíři. To ale neznamená, že jsme ho zavraždili. Nemůžete nám nic takového dokázat. Myslím, že důkaz najdeme na zahradě. Že, paní Trejmenová? Tak jděte, hoši, a hledejte pořádně. Stefane, už to nemá smysl. Prosím tě. Jane, nic neříkej. Věděla jsem, že to dopadne špatně. Nechcete se ke všemu radši přiznat, paní Trejmenová? Máte pravdu, inspektore. Jane, proboha, meč. Ano, ano. Zabili jsme ho. Ale vy si nedovedete představit, jak se mnou zacházel. To stále ponižování, urážky, bezohlednost. Nikdy se o mě nestaral, nezáleželo mu na mě. Ale jednal se mnou stále hůř a hůř a nakonec mě i bil. A pak jsme se potkali se Stefanem a zamilovali jsme se do sebe. Nemohla jsem s Trejmenem dál žít. Proč jste se s ním tedy nerozvedla? Nikdy by mi rozvod nepovolil. Nestál o mě, ale nesnesl by, abych odešla s jiným. Museli jsme to udělat. Věřte mi, museli jsme ho zabít. Je mi líto, paní Trejmenová. Odveďte je. Stefane, miluju tě. A budu tě milovat, ať se s námi stane cokoliv. Miluju tě, Jane. A ani smrt na tom nic nezmění. Ničeho nelituju. Život je podivná záležitost. Z těch dvou mohli být ideální manželé. Snad máš pravdu, ale osud si holc s námi pohrává. Já ovšem pořád nemůžu pochopit, jak jsi na to všechno přišel. Taky jsem v té vraždě na rozhlasových vlnách plaval dost dlouho. Ale bylo mi jasné, že tohle naprosté zmizení člověka, který byl v bezvědomí nebo mrtvý, musí být nějak vysvětlitelné.
Studio jsme přece prohlédli důkladně a ukázalo se, že je nepřístupné jako hrobka. A tehdy mě napadlo řešení. Ze studia nemohlo být žádné tělo vynesené, aby o tom Hart nevěděl. Nemohlo být ani dopravené ven z budovy. Svědectví vrátného bylo dostatečně přesvědčivé. Ne, tak se to nemohlo nikdy stát. Ale stalo se to. Stalo, ale ne ve studiu. Hart musí být chytrý chlapík, když dostal takovýhle nápad. Věděl, že dokonale utajit vraždu je nemožné. Proto zinscenoval všechno tak, aby se zdálo, že k vraždě došlo v rozhlasu, což muselo každého zmýlit. Všichni to slyšeli. Všichni si taky mysleli, že to byla určitě vražda. Ale žádné tělo budovu neopustilo. Jak to? Jednoduše. Žádná mrtvola tam totiž nikdy nebyla. Ale Trejman četl přece zprávy. To byla parádní ukázka Hartových znalostí psychologie. Myslím, že si už slyšel hezkou řádku hlasatelů. A nezdá se ti, že všichni mají dokonalý oxfordský přízvuk? I kdybys znal někoho z nich osobně, vsadím se, že bys jeho hlas těžko rozpoznal od hlasu některého z jeho kolegů. Navíc Hart a Trejman se občas střídali a brzy jsem zjistil, že posluchači mezi nimi vlastně neviděli žádný rozdíl. No tak jejich hlasy si skutečně mohly být podobné, to jo. Ale co ten výkřik? Já si nedovedu představit, že by dva lidé vykřikli stejně. A slyšel jsi snad někoho z těch dvou křičet? Jediné svědectví, že hlas patří mrtvému muži, jsme měli od jeho ženy. Ovšem pochybuji, že by se našlo mnoho žen, které někdy zaslechly úzkostlivé výkřiky svých mužů. A to ve mně vzbudilo první podezření. Byla si příliš jistá, že to byl jeho hlas. Ta jistota mě překvapovala. Rozumím. Takže jediné svědectví, že hlas z rádia byl opravdu Trejmenův, pocházelo od jeho manželky a od jeho šéfa. Začínal jsem být přesvědčen, že Trejman ve studiu vůbec nebyl. Ale co ten vrátný? Ten přece viděl Trejmana přicházet a přísahal, že to byl on. Ne. On přísahal, že viděl kulhavého muže s brýlemi v Trejmanově kabátě. Nebylo přece nic snazšího, než se za něj přestrojit, pane bože. Všechno se to shodovalo. Z určitých důvodů se někdo převlékl za Trejmana. Mohl to být jen jeden jediný muž. Stephen Hart. Ale ten byl celý den ve své kanceláři. To je přece dokázáno. Ale kdepak? Vůbec ne. Je dokázáno, že přišel brzy dopoledne a nikdo ho neviděl odcházet. Mimochodem, všiml sis, jestli je v té kukani pro vrátného telefon? Ne, nevšiml. Vidíš, je tam. Dalo se přece snadno zařídit, aby v přesně stanovenou dobu nějaký Hartův komplic, dejme tomu paní Trejmanová, odlákal vrátného k telefonu a Hart tak mohl nepozorovaně vyklouznout z budovy. Zjistil jsem, že chvíli před 17:30 se vrátný vybavoval s někým, kdo nechtěl pochopit, že volá špatné číslo. A podívejme. Hart dal příkaz, aby ho mezi 17:30 a 17:30 nikdo nevyrušoval. Po celou tu dobu pracoval za zavřenými dveřmi. Už tomu začínáš rozumět? No tak snažím se. Vyšel tedy z budovy, převlékl se do Trejmanova kabátu a klobouku a vrátil se zpátky do rozhlasu. Tou dobou už byl Trejman dávno mrtvý. Jeho tělo bylo zakopané v zahradě. Jistě je ti jasné, že kdyby zmizel z vlastního domu, padlo by podezření na jeho ženu. Na koho by ale mohlo padnout podezření, když zmizel ze studia? No jo, to je teda zatraceně chytře vymyšlené. Taky si myslím. Hart se tedy vrátil, sehrál svou roli a opět se objevil, tentokrát ve své vlastní podobě. Nikoho už potom nenapadlo, aby věnoval pozornost Trejmanovu domu, když se zločin odehrál o míli dál. Ani já jsem o tom nepochyboval. Je mi těch dvou skoro líto. Určitě dostanou pro vás. A co tělo? Tělo se už našlo. Přes hlavu měl pytel a byl znetvořený k nepoznání. Zjistil jsem, že Trejman si ten den něco vyřizoval ve Stanportu.
Žena mu poslala naléhavý telegram, aby se ihned vrátil večerním vlakem. A zřejmě se na něj vrhli okamžitě, ještě než stačil vstoupit do domu. A to je všechno. Máte návštěvu, pane Fárne? Kdo to je? Nepředstavil se, ale má prý pro vás něco velmi důležitého. Není to nějaký cvok? Nevypadá sice moc příjemně, ale blázen to rozhodně není. Asi to bude nějaký nesmysl. Ale po té Trejmenově rozhlasové vraždě stejně nemám nic zajímavého. Třeba opravdu nese nějaký dobrý tip, ať jde dál. Prosím, pane. Těší mě. Charles Trejmen. Nechte prosím těch nevhodných vtipů a řekněte mi, co chcete. V životě jsem nemluvil vážněji. Právě jsem dočetl vaše skvělé vylíčení velké rozhlasové vraždy. Mohu vám je trochu doplnit. Charles Trejmen nebyl zavražděn. Stojí před vámi. Člověče, vy jste šílený. Garland přece našel jeho mrtvolu. Ba ne, domníval se, že ji našel. Zvlášť, když to moje žena a Hart potvrdili. Ale já jsem skutečně živý. Žádný přízrak. Já vám nevěřím ani slovo, vy jste blázen. Vypadněte nebo zavolám policii. Počkejte chvíli, jste přece novinář, tak by vás měla zajímat moje verze celé události. Já nevím, proč by novinář měl poslouchat, kde jaký blábol. Protože mám pro vás zajímavý příběh. Dobře, dobře, tak vám věnuju 5 minut a pak volám Garlanda. Tušil jsem, že by se mě ti dva rádi zbavili, ale nikdy mě nenapadlo, že to chtějí udělat takhle. Že jsou do sebe zamilovaní, by poznal i slepý. Mně to bylo vlastně jedno. Když jsem odjel do Stanportu, rozhodl jsem se, že se už nevrátím. Birchester byl tak strašně nudný a o Jane jsem vlastně vůbec nestál. Navštívil jsem svého advokáta, abych s ním projednal otázky rozvodu a požádal jsem ho, aby mou paní seznámil s novou situací. Když jsem pak dostal její telegram, poprosil jsem ho, jestli by nemohl jet vlakem, o kterém se zmiňovala, a vysvětlit jí, že se už nikdy nevrátím. Odskákal to vlastně za mě. A přitom jim nesl zprávu, že je moje žena volná a obě hrdličky se mohou bez překážek vzít. Je mi skutečně líto, že byl místo mne zabit ten právník. Měl přibližně stejnou postavu jako já a zřejmě mu hodili pytel na hlavu ještě před domem ve tmě. Ježišmarja. Tak nesl jim zprávu, že mohou být svoji a oni ho zabili. Tomu říkám ironie osudu. A teď to zaplatí vlastními životy. Ano. Je to legrace, ne? Hlásí se vám Echo Birchestru. Hlásí se vám vaše oblíbená rozhlasová stanice. Poslechněte si zprávy o počasí. Jak bude v Birchestru zítra? Polojasno, vítr jihozápadní, teplota 15 stupňů Celsia. Výjimečně nebude pršet. Také s mlhou nepočítejte. Ne, studio je dokonale zvukotěsné. Hned jsem tam běžel, ale v rozčilení jsem nechal klíč od studia ležet na stole v kanceláři. Vrátil jsem se zpátky, popadl klíč, otevřel dveře a našel studio zasnuté. Neozýval se odtud ani sebemenší zvuk. Rozsvítil jsem. Studio bylo naprosto prázdné. To je zvláštní. Celou dobu jsem neměl kancelář otevřenou a mohl bych přísahat, že nikdo dveře studia neotevřel a nevyšel ven. Nedovedu si to vysvětlit. Je to strašné. Ale nějaké vysvětlení proto být musí. Mohl byste nám přinést z kanceláře jeho klobouk a kabát? Rád bych se na ně podíval. Mimochodem, viděl ho dnes večer přicházet ještě někdo? Určitě. Starý Jones, vrátný od hlavního vchodu. Pošlete nám ho sem, prosím. S ostatními zaměstnanci si promluvím později. Kolik tady pracuje lidí? 12. Dobře, děkuju vám. Teď můžete jít. Já tomu přestávám rozumět, Bile. Ten chlap se snad musel rozplynout. Vypadá to tak. Poslal mě sem pan Hart. Jsem Thomas Jones. Inspektor Garland, Birchesterská policie. Viděl jste dnes pana Trejmena? Jo, přišel jako vždycky, trochu moc brzo, ale on tak chodil pravidelně.
Určitě to byl on. To víte, že jo. Vidím ho přece skoro denně. Jak si můžete být tak jistý? Poznal bych ho mezi tisíci, už podle chůze. On totiž trošičku kulhá. Šel rychle, jako obvykle, měl ten svůj kabát a brejle na očích. Vypadal prostě jako vždycky. Všechno bylo normální. Až na to, že pan Trejmen zmizel. Myslíte, že by někdo mohl pronést jeho tělo kolem vaší vrátnice? To tedy nemohl, pane. Za to vám ručím. Jsem tu od toho, abych dával pozor, kdo přichází a odchází. A kdybych si nevšimnul, že kolem mě pronášejí mrtvoly, za co by mi tu asi platili? Ale přece jen... Pánové, mohl bych vám vykládat o každém kroku, který tu dneska udělali naši zaměstnanci. O každém kroku. Mě nikdo rohlíkem neopije. Pan Trejmen přišel v 17:30 a je pořád ještě v budově. Jinak to není možný. Tak vám děkujeme. Rádo se stalo. A co teď? Zajedu se podívat k paní Trejmenové. Ale tam tě vzít nemůžu. Už takhle je toho na ní dost. Vrať se do redakce, zavolám ti, kdybych ještě dneska na něco přišel. Dobrý den. Halo. Asi se budete chtít nejdřív podívat do studia. Ničeho jsem se nedotkl, kromě telefonu. Volala totiž Trejmenova žena. Byla pochopitelně celá vyděšená. Řekl jsem jí, aby zůstala doma, kdyby s ní chtěl mluvit někdo od policie. To jste udělal dobře. Telefon je tedy přímo ve studiu. Ale nepoužíváme ho příliš často. Jen když stanice není v provozu a potřebujeme se domluvit s někým ve studiu. Ano, rozumím. Tak půjdeme dovnitř. Byl byste tak laskav, pane Harte, a zavřel dveře? Může to teď někdo zvenku otevřít? Ne. Teď se nikdo nedostane dovnitř, aby náhodou nevyrušil hlasatele uprostřed vysílání. Vy ovšem máte klíče, že? Ano. Ale jsou tu ještě dvoje nebo troje další, které patří personálu. Dobře. Rád bych vám teď položil několik otázek. Prosím. Všichni jsme slyšeli, že se ve studiu něco stalo. Byl to určitě Trejmenův hlas? Jistě. Viděl jste ho, když přišel? Ano. Přišel asi 20 minut před začátkem vysílání. Zastavil se u mě v kanceláři, aby mě pozdravil a nechal si tam klobouk a kabát jako obvykle. Ještě tam visí. A pak šel hned do studia? Chvilku jsme si ještě povídali. Potom jsem mu dal text večerních zpráv a on odešel. Trejmen četl všechna hlášení a zprávy? Popravdě řečeno, hlásil téměř všechno, kromě toho, kdy byl na dovolené. Nemáme příliš velký provoz. Jsme převážně zpravodajská stanice. Šel jste za Trejmenem do studia? Ano. Nesl jsem mu ještě zprávu o pohřešované dcerce paní Bartnové. Když jsem odcházel, už seděl za mikrofonem. Seděl zády ke dveřím? Cože? No, ovšem, jako vždycky. Promiň, potřebuju znát všechny podrobnosti. Samozřejmě, já to chápu. Inspektore, nikdy se tu nic nestalo, jsem z toho celý pryč. Klidně pokračujte. Zavřel jsem za sebou dveře a vrátil jsem se do kanceláře. Je konec měsíce a to znamená vždycky spoustu úřadování. Strávil jsem dneska v kanceláři skoro celý den. Co se stalo potom? Potom jsem zapnul reproduktor. Dělám to vždycky, protože mi to umožňuje kontrolu nad vysíláním. Ale upřímně řečeno, většinou vlastně ani neposlouchám, co se vysílá. S výjimkou dneška. Na konci zprávy... Pane inspektore. Musím na tom trvat. Dobrý den, inspektore. Přišel jsem, jak jste si přál. Děkuji vám. Chci vám ještě položit jednu nebo dvě otázky, na které bych rád slyšel odpověď a usoudil jsem, že bude nejlíp, když se na ně zeptám právě tady. Rád totiž řeším věci na místě. Nerozumím vám. Pane Harte, nebudeme dlouho chodit kolem horké kaše.
Nejsem žádný hlupák. To jsem si také nikdy nemyslel, inspektore. Nepozval jsem vás sem, abyste mi dělal poklony. Chci vědět, proč jste to udělal. Co jsem měl udělat? Vůbec vám nerozumím, inspektore. Myslím, že mi rozumíte moc dobře. Paní Trejmenová, vy o motivu vraždy také nic nevíte? Já, inspektore? Dobře. Tak mi řekněte, kam jste dali mrtvolu. Proboha, mrtvolu. Ale paní Trejmenová, dopustila jste se chybičky. Prosím vás, o čem to mluvíte? Opakuju, že nic nechápu. Musí jít o nějaký omyl. Dobře. Jamesy, dojdi prosím tě pro ty dva poldy venku. A řekni jim, ať přinesou to nářadí z vozu. Jdeme do zahrady. Tady naši přátelé se na nás zatím mohou dívat z okna. Stejně vědí, co najdeme. Ne, ne, proboha ne. Jane, uklidni se. Máte divný smysl pro humor, inspektore. Stefane, on to ví. Dobře, přiznávám, že se s Jane milujeme. Ale Trejmen to nevěděl. Z pochopitelných důvodů jsme to před všemi velmi pečlivě tajili. A samozřejmě jste to nepřiznali ani po jeho zmizení. Měl bych totiž motiv jako na talíři. To ale neznamená, že jsme ho zavraždili. Nemůžete nám nic takového dokázat. Myslím, že důkaz najdeme na zahradě. Že, paní Trejmenová? Tak jděte, hoši, a hledejte pořádně. Stefane, už to nemá smysl. Prosím tě. Jane, nic neříkej. Věděla jsem, že to dopadne špatně. Nechcete se ke všemu radši přiznat, paní Trejmenová? Máte pravdu, inspektore. Jane, proboha, meč. Ano, ano. Zabili jsme ho. Ale vy si nedovedete představit, jak se mnou zacházel. To stále ponižování, urážky, bezohlednost. Nikdy se o mě nestaral, nezáleželo mu na mě. Ale jednal se mnou stále hůř a hůř a nakonec mě i byl. Mercury, dovolte mi, milostivá paní, abych vám vyjádřil svou nejupřímnější soustrast. Děkuji. Promiňte, madam, ale přišel pan Hart. Řekněte mu, že ho teď nemůžu přijmout. Pana Harta jsem na sedmou pozval já. Chci s ním mluvit ve vaší přítomnosti. Ale proč, pane inspektore? Musím na tom trvat. Dobrý den, inspektore. Přišel jsem, jak jste si přál. Děkuji vám. Chci vám ještě položit jednu nebo dvě otázky, na které bych rád slyšel odpověď, a usoudil jsem, že bude nejlíp, když se na ně zeptám právě tady. Rád totiž řeším věci na místě. Nerozumím vám. Pane Harte, nebudeme dlouho chodit kolem horké kaše. Nejsem žádný hlupák. To jsem si také nikdy nemyslel, inspektore. Nepozval jsem vás sem, abyste mi dělal poklony. Chci vědět, proč jste to udělal. Co jsem měl udělat? Vůbec vám nerozumím, inspektore. Myslím, že mi rozumíte moc dobře. Paní Trejmenová, vy o motivu vraždy také nic nevíte? Já, inspektore? Dobře. Tak mi řekněte, kam jste dali mrtvolu. Proboha, mrtvolu. Ale paní Trejmenová, dopustila jste se chybičky. Prosím vás, o čem to mluvíte? Opakuju, že nic nechápu. Musí jít o nějaký omyl. Dobře. Jamesy, dojdi prosím tě pro ty dva poldy venku. A řekni jim, ať přinesou to nářadí z vozu. Jdeme do zahrady. Tady naši přátelé se na nás zatím mohou dívat z okna. Stejně vědí, co najdeme. Ne, ne, proboha ne. Jane, uklidni se. Máte divný smysl pro humor, inspektore. Stefane, on to ví. Dobře, přiznávám, že se s Jane milujeme. Ale Trejmen to nevěděl. Z pochopitelných důvodů jsme to před všemi velmi pečlivě tajili. A samozřejmě jste to nepřiznali ani po jeho zmizení. Měl bych totiž motiv jako na talíři. To ale neznamená, že jsme ho zavraždili. Nemůžete nám nic takového dokázat. Myslím,
že důkaz najdeme na zahradě. Že, paní Trejmenová? Tak jděte, hoši, a hledejte pořádně. Stefane, už to nemá smysl. Prosím tě. Jane, nic neříkej. Věděla jsem, že to dopadne špatně. Nechcete se ke všemu radši přiznat, paní Trejmenová? Máte pravdu, inspektore. Jane, pro boha, meč. Ano, ano. Zabili jsme. A tehdy mě napadlo řešení. Ze studia nemohlo být žádné tělo vynesené, aby o tom Hart nevěděl. Nemohlo být ani dopravené ven z budovy. Svědectví vrátného bylo dostatečně přesvědčivé. Ne, tak se to nemohlo nikdy stát. Ale stalo se to. Stalo, ale ne ve studiu. Hart musí být chytrý chlapík, když dostal takovýhle nápad. Věděl, že dokonale utajit vraždu je nemožné. Proto zinscenoval všechno tak, aby se zdálo, že k vraždě došlo v rozhlasu, což muselo každého zmýlit. Všichni to slyšeli. Všichni si taky mysleli, že to byla určitě vražda. Ale žádné tělo budovu neopustilo. Jak to? Jednoduše. Žádná mrtvola tam totiž nikdy nebyla. Ale Trejmen četl přece zprávy. To byla parádní ukázka Hartových znalostí psychologie. Myslím, že si už slyšel hezkou řádku hlasatelů. A nezdá se ti, že všichni mají dokonalý oxfordský přízvuk? I kdybys znal někoho z nich osobně, vsadím se, že bys jeho hlas těžko rozpoznal od hlasu některého z jeho kolegů. Navíc Hart a Trejmen se občas střídali a brzy jsem zjistil, že posluchači mezi nimi vlastně neviděli žádný rozdíl. No tak jejich hlasy si skutečně mohly být podobné, to jo. Ale co ten výkřik? Já si nedovedu představit, že by dva lidé vykřikli stejně. A slyšel jsi snad někoho z těch dvou křičet? Jediné svědectví, že hlas patří mrtvému muži, jsme měli od jeho ženy. Ovšem pochybuji, že by se našlo mnoho žen, které někdy zaslechly úzkostlivé výkřiky svých mužů. A to ve mně vzbudilo první podezření. Byla si příliš jistá, že to byl jeho hlas. Ta jistota mě překvapovala. No, rozumím. Takže jediné svědectví, že hlas z rádia byl opravdu Trejmenův, pocházelo od jeho manželky a od jeho šéfa. Začínal jsem být přesvědčen, že Trejmen ve studiu vůbec nebyl. Ale co ten vrátný? Ten přece viděl Trejmena přicházet a přísahal, že to byl on. Ne. On přísahal, že viděl kulhavého muže s brýlemi v Trejmenově kabátě. Nebylo přece nic snazšího, než se za něj přestrojit, pane bože. Všechno se to shodovalo. Z určitých důvodů se někdo převlékl za Trejmena. Mohl to být jen jeden jediný muž. Stephen Hart. Ale ten byl celý den ve své kanceláři. To je přece dokázáno. Ale kdepak? Vůbec ne. Je dokázáno, že přišel brzy dopoledne. Jsem šéf Echa Birchestru, Stephen Hart. Volal jsem na policii hned, jak se to stalo. Asi se budete chtít nejdřív podívat do studia. Ničeho jsem se nedotkl, kromě telefonu. Volala totiž Trejmenova žena. Byla pochopitelně celá vyděšená. Řekl jsem jí, aby zůstala doma, kdyby s ní chtěl mluvit někdo od policie. To jste udělal dobře. Telefon je tedy přímo ve studiu. Ale nepoužíváme ho příliš často. Jen když stanice není v provozu a potřebujeme se domluvit s někým ve studiu. Ano, rozumím. Tak půjdeme dovnitř. Byl byste tak laskav, pane Harte, a zavřel dveře? Může to teď někdo zvenku otevřít? Ne. Teď se nikdo nedostane dovnitř, aby náhodou nevyrušil hlasatele uprostřed vysílání. Vy ovšem máte klíče, že? Ano, ale jsou tu ještě dvoje nebo troje další, které patří personálu. Dobře, rád bych vám teď položil několik otázek. Prosím. Všichni jsme slyšeli, že se ve studiu něco stalo. Byl to určitě Trejmenův hlas? Jistě.
Viděl jste ho, když přišel? Ano, přišel asi 20 minut před začátkem vysílání. Zastavil se u mě v kanceláři, aby mě pozdravil a nechal si tam klobouk a kabát jako obvykle. Ještě tam visí. A pak šel hned do studia? Chvilku jsme si ještě povídali. Potom jsem mu dal text večerních zpráv a on odešel. Trejmen četl všechna hlášení a zprávy? Popravdě řečeno, hlásil téměř všechno, kromě toho, kdy byl na dovolené. Nemáme příliš velký provoz. Jsme převážně zpravodajská stanice. Šel jste za Trejmenem do studia? Ano. Nesl jsem mu ještě zprávu o pohřešované dcerce paní Bartnové. Když jsem odcházel, už seděl za mikrofonem. Seděl zády ke dveřím? Cože? No, ovšem, jako vždycky. Promiň, potřebuju znát všechny podrobnosti. Samozřejmě, já to chápu. Inspektore, nikdy se tu nic nestalo, jsem z toho celý pryč. Klidně pokračujte. Zavřel jsem za sebou dveře a vrátil jsem se do kanceláře. Je konec měsíce a to znamená vždycky spoustu úřadování. Strávil jsem dneska v kanceláři skoro celý den. Co se stalo potom? Potom jsem zapnul reproduktor. Dělám to vždycky, protože mi to umožňuje kontrolu nad vysíláním. Ale upřímně řečeno, většinou vlastně ani nepo... Kdybych byl jako Perry Mason, mohl bych tomu říkat případ velké rozhlasové vraždy. Myslím, že takhle rádia ještě nikdo nevyužil. To máš asi pravdu a bude to super titulek, ale já tomu pořád nerozumím. Jak jsi na to přišel? Dalo mi to zabrat. Taky jsem si s tím nevěděl rady. Dobrých 12 hodin. Ale všemu se dá s trochou inteligence přijít na kloub. Vezmi si tenhle náš slavný případ hezky krok za krokem. Nenašla se jediná stopa. Zdálo se, že jsme ve slepé uličce. Ale co když právě ten nedostatek stop byl na celé záležitosti to nejvýznamnější? A ukázalo se, že tohle byl nakonec ten správný klíč. Nedostatek stop plus logika plus troška štěstí. To je celý recept. Pak už celá záhada splaskla jako pouťový balónek. A uvážíme-li, jak chytře a dovedně si náš člověk počínal, je to vlastně smůla. A jsme na místě. Co je to za vilu? Povídám, co je to za vilu a kdo tady bydlí? Vdova po zavražděném. Prosím, pane? Řekněte své paní, že s ní chci ještě jednou mluvit. Jsem inspektor Garland, Birchesterská policie. Pojďte dál, prosím. Dobrý den, pánové. Inspektore? Rád bych se představil. Jsem James Farn z Birchester Mercury. Dovolte mi, milostivá paní, abych vám vyjádřil svou nejupřímnější soustrast. Děkuji. Promiňte, madam, ale přišel pan Hart. Řekněte mu, že ho teď nemůžu přijmout. Pana Harta jsem na sedmou pozval já. Chci s ním mluvit ve vaší přítomnosti. Ale proč, pane inspektore? Musím na tom trvat. Dobrý den, inspektore. Přišel jsem, jak jste si přál. Děkuji vám. Chci vám ještě položit jednu nebo dvě otázky, na které bych rád slyšel odpověď a usoudil jsem, že bude nejlíp, když se na ně zeptám právě tady. Rád totiž řeším věci na místě. Nerozumím vám. Pane Harte, nebudeme dlouho chodit kolem horké kaše. Nejsem žádný hlupák. To jsem si také nikdy nemyslel, inspektore. Nepozval jsem vás sem, abyste mi dělal poklony. Chci vědět, proč jste to udělal. Co jsem měl udělat? Vůbec vám nerozumím, inspektore. Myslím, že mi rozumíte moc dobře. Paní Trejmenová, vy o motivu vraždy také nic nevíte? Já, inspektore? Dobře.